Milosť vám a pokoj od Boha, Otca našeho a Pána Ježiše Krista. Dneska sa na nás Pán Boh usmíva, a nejenom On, ale také i sluníčko. A to je krásne, ne? A také sme sa mohli usmáť jeden na druhého dnes ráno. A jak sme pekne slyšeli, že to máme dělat velice často, ne? A když takto obohacujeme jeden druhého, tak je to príjemné. Život je krásny. No, nevěděl jsem, že když jsme včera mluvili o božím poselství skrze holubici, že tady máme taky bratra holuba. I z holubici, že? Takže komunikujte dobře, ano? Komunikujte taky nejenom mezi sebou, ale taky pro druhé to boží poselství. Je to krásné. Je to nádherné, že máme hezké společenství. Psychologové říkají, že když je někdo a nějaké společenství na jednom místě 3 dny, tak většinou ten nebo několik dnů za sebou, tak ten 3. nebo 4. den to je většinou krizový den. No dneska máme 3. den, ano. Takže je to krizový den. Možná jste se dobře nevyspali. Víte, já když cestuji po světě, mě to je úplně jedno, kde lehnu, prostě tak spím. Moje manželka, jenom kde lehne, to je doma v posteli, tak spí. Jinde se prostě nedokáže tak nějak uvolnit, nebo já nevím, dobře vyspat. Já kdekoliv jsem, tak mám ten dar, že prostě mohu vypnout a v tu ránu spát, když je to třeba. No takže doufám, že ta krize nebude vysoká, proto jsme se taky zpívali, že tak hezky o našem milém Bohu, který také i dnes nám chce říct své poselství. Já doufám, že i když nejste tak čilí, tak nebudeme spát, protože Boží slovo nás šokuje a burcuje nás. Včera jsme slyšeli, že prorok Amos řekl, běda těm, kteří čekají na den Hospodinův. A jedna sestra říkala hned, cože? To nás opravdu šokuje, to je jako kdyby někdo přišel dneska a řekl, běda těm, kteří čekají na druhý příchod Pána Ježíše. No a už jsme si vysvětlili tu souvislost, proč to ten prorok řekl. Protože lidé přišli do shromáždění, tam zpívali, tam hráli, tam mrkali, tam plakali před Hospodinem, ale v životě dělali úplně pravý opak, než to, o čem zpívali, nebo to, o čem mluvili v tom shromáždění. A ta diskrepance, a tak strašná, tak silná, to je to, co přivedlo Pana Boha, řekl, já nenávidím ty vaše bohoslužby, já nenávidím, já nemůžu poslouchat ty vaše písničky, to vaše brnkání, to je prostě něco příšerného. A tak je volám k něčemu novému. A já bych vám tady chtěl hned na začátku říci, že poselství proroka Amose, je tady tak dobře zbalené, tak doufejme, že se nám to podaří i rozbalit, že prorok Amos se dá hezky zvýraznit a zjednodušit takovýmto výstupem nahoru. Když byste šli nahoru, ano, tak na tu horu jdete kvůli čemu? No, abyste měli ten nádherný výhled nahoře, že? No a také i celá kniha Amos bude mít to srdce, to jádro, ten výhled. A je to tak, že nejdříve budou první 2 kapitoly, ty budou mluvit o božím soudu nad všemi národy, ano. A pak to ty národy, my jsme si to včera říkali, že to nejdříve bylo daleko, daleko a potom se to přibližovalo a najednou prorok mluvil o nich, prostě mala domů. A teď je to šokovalo. A to, co jim řekl, to nebylo prostě mazání medu kolem pusy. To bylo přímé, jasné poselství, co vlastně dělají, jak odcházejí od Hospodina. Potom bude 3. a 4. kapitola, kde ty boží soudy nad Izraelem, vzpomeňte si, my jsme si řekli, že prorok Amos byl poslán na sever, tedy pro Izrael, ne pro Judu, ale pro Izrael,
tak ty boží soudy tam jsou potom vysvětlené. No a nahoře potom ten opravdový výhled, to je 5. kapitola. To je to jádro, to je to centrum, k čemu vlastně prorok směřuje. No pak budete mít 6. a 7. kapitolu, kdy máte 3 vidění. Ano, můžete se podívat hned do té kapitoly 6. a 7. A tam uvidíte, že prorok mluví o 3 věcech. Nejdříve o kobylkách, potom mluví o ohni a potom o olovnici. Ano, tedy 3 vidění. Je tam volání, že také k pokání a pak tedy 3 vidění. A pak nakonec je kapitola 8. a 9., kde v 8. kapitole je 4. vidění. To je o tom zralém ovoci, prostě že boží soudy už tady přijdou, protože všechno zlo vykypělo, je prostě přezralé to ovoce a Pán Bůh musí zasáhnout. A pak je 9. kapitola, kde se Hospodin ukazuje nad oltářem. Je to přímo vidění o Hospodinu, který přichází, aby tedy soud nad svým lidem, který jde jinou cestou, než by měl, aby je soudil. Takže to je tak ve stručnosti pohled na proroka Amose. A já bych rád, abychom se teď podívali na některé verše. Takže otevřeme si naše Bible. Amos 4. kapitola teď, to bude hned těsně předtím, než otevře ten celý výhled. A v té 4. kapitole sledujte spolu se mnou některé výroky. Od verše 6. dál můžete sledovat, jak Pán Bůh dává několik výtek zatvrzelým ze svého lidu. Oni jsou zatvrzelí, on je varuje. No a pětkrát se vám tam objeví jedna věta. Když se objeví 5x jedna věta, tak jistě měli bychom na to dávat pozor. Jaká to je věta? A přece jste se ke mně nenavrátili. Jaký je moto všech těch božích proroků? Moto je, navraťte se ke mně celým srdcem. A tady máte teď 5x za sebou řečeno, že když se Pán Bůh snažil různým způsobem je oslovit, zasáhnout, zatřást s nimi, tak oni se přece k němu nenavrátili. A to je velice smutné řečení. 5x za sebou. A místo toho chodili, že za jinými bůžky a oddávali se nevěrnosti. A když se 5x řekne a přece jste se ke mně nenavrátili, tak pak je 12. verš. Proto s tebou, Izraeli, takto naložím. Protože s tebou naložím takto, připrav se, Izraeli, na setkání se svým Bohem. Takže to je první jasná nebo zřetelná výzva k tomu, aby činili pokání. Proč? Protože Hospodin je jejich tvůrce, to je ten následující verš 13. Hle, on je tvůrce, je stvořitel, že? Jeho jméno je Hospodin, Bůh zástupu, a my jsme nejenom Pánem Bohem stvoření, ale jsme taky zodpovědní vůči němu. Ano? Tedy se budeme zodpovídat za všechno, co děláme. Proto připrav se, Izraeli, na setkání se svým Bohem. Myslím si, že to je velice hezké motto pro celou knihu. Připrav se na setkání se svým Bohem. No, jak se připravit? A o tom je právě ta 5. kapitola. To je to jádro teď, ano? Tam se 3x řekne jedno klíčové slovo. Které to je? A je to vždycky v imperativu. Imperativ, to je rozkazovací způsob, ano? A 2x tam jsou za sebou 2 imperativy, no a ten jeden, to jedno slovo se vyskytuje 3x v imperativu, v rozkazovacím způsobu. Poprvé se vám to objeví v verši 4., potom ve verši 6. a pak ještě jednou ve verši 14.
V českém ekumenickém překladu to nezní tak dobře. Nevím proč, ale překladatelé zvolili dva různé výrazy pro jedno hebrejské slovo. A tím pádem prostě se to tak nějak rozletí, roztříští a není to jasné. Když jsem se včera večer ptal někoho, jak to je v slovensky, tak vy to tam máte velice dobře. Jaké to je slovo, to klíčové, které se objeví třikrát? Hladajte. Ano. A pak je tam v hebrejštině druhý imperativ. To není hladajte a budete žít, ale hledejte a žijte. Ano, tam je rozkazovací způsob i pro to druhé. Hledejte a žijte. Jistě, když hledáme a dobře nalezneme, tak budeme žít. Ale mně se tam líbí ten rozkazovací způsob. Pán Bůh chce, abychom žili. On nám přikazuje, žijte. Víte, mi to připomíná první dvě přikázání, které Pán Bůh dal. Víte, kde jsou zapsány první dvě přikázání v Bibli? To není v Exodu ve 20. kapitole, ale první dvě přikázání, od prvních dvou přikázání musíte číst hned na začátku v Bibli. Bude to v 2. kapitole Evangelia podle Geneze. Ano, v 2. kapitole verš 16. a 17. Jaké je první přikázání? Řekněte mi. Jaké je Boží první přikázání? A tam máte slovíčko kořen cava, tedy Pán Bůh přikázal. Tedy co on přikázal? A první přikázání, jaké je první přikázání? No to už jdete potom jako do širších souvislostí. Ale tam v Exodu, v té 2. kapitole, v 16. verši, co je tam napsáno? Ano, když se podíváte i do některých jiných příkladů, tak Pán Bůh říká, z každého stromu, který je v zahradě, smíte jíst. Tedy o čem to je? Co Bůh přikazuje? Pán Bůh přikazuje svobodu. Jste svobodní, můžete jíst z jakéhokoliv stromu. Pán Bůh, to první přikázání je, že Pán Bůh přikazuje svobodu. Pán Bůh přikazuje, aby žili, ano, aby ten život prostě vzali a to, že Pán Bůh je jejich stvořitelem, aby teď plnými doušky prožili. Pán Bůh všechno pro ně udělal a tak žijte. Jste svobodní, já vám přikazuji, já vám dávám tu svobodu a teď vám přikazuji, žijte v té svobodě. To je úžasný Bůh. A potom druhé přikázání je, ale jenom z jednoho stromu nebude žít. Protože život je taky o hranicích. Jedině tehdy, když respektujeme hranice, některá omezení v životě, tak můžeme být šťastní. Pokud nebereme ohled na některé věci v životě, tak pochopitelně šťastní nemůžeme být. Nebudeme nikdy svobodní. Že ta svoboda je právě v tom, že umíme ten prostor, který je nám dán, využít do plnosti. No a tady taky prorok Amos říká prostřednictvím Boha, ano, hledejte a žijte. Žijte, žijte naplno, protože Kristus přišel, Pán Bůh to udělal tak, abychom žili a hojně žili, že abychom měli hojný život. Na to první, co je tady řečeno v tom 4. verši, hledejte koho? Hledejte mne. Tedy toto praví Hospodin domu izraelskému, hledejte mne a žijte. Ano, jedině tehdy, když nalezneme Hospodina, tak můžeme žít. No, to slovíčko hledejte vypovídá o čem? Proč musí lidé něco hledat? Protože něco ztratili, že? A to je to smutné, tady mluvíme o Božím lidu, ano? Tady jsou věřící lidé a co ztratili ze zřetele? No to nejhlavnější. Ztratili ze zřetele Hospodina, Pána Boha. Jejich život se stal soběstředný, velice sobecký. Viděli jenom určité agendy, viděli svoje výkony, museli budovat věci. Víte, všechno bylo zaměřeno jenom na ně.
Ale to správne náboženství je vždycky zaměřené na Pána Boha. Jak máme žít, jak, co to říká, jak říká apoštol Pavel, všechno, co děláme, ať jíme nebo pijeme, máme dělat jak? K svému zdraví. Ne, to tam není tak? A nebo že máme to dělat k slávě církve. Je to tam tak napsaný? A nebo že to máme dělat k slávě své rodiny. Ne, taky to tam není, že? A nebo k své slávě. Ale je tam napsáno, že všechno, co děláme, máme dělat teocentricky. Máme žít k slávě Boží. Protože jedině tehdy, když respektujeme Boha a máme ho na prvním místě, pak budeme respektovat také i ty druhé. Když nerespektujeme ty vyšší hodnoty, když jenom respektujeme sebe, tak budeme taky velice sobecky jednat i s druhými lidmi. Ale když budeme jednat nesobecky, budeme žít k slávě Boží, tedy budeme orientováni ne na sebe, ale na Pána Boha, tak nás ústupně bychom mohli být i správně orientováni i vůči druhým lidem. Takže hledejte mne a žijte. A to druhé je potom, že se zopakuje, hledejte Hospodina a žijte. Ano. A pak to třetí je, že se to vysvětlí ještě jiným způsobem, hledejte, a teď už se neřekne Hospodina, ale řekne se hledejte dobro, protože Hospodin, když ho nalezneme, tak nás vede k tomu, abychom se stali dobrými lidmi. Ano. Když Pán Ježíš vysvětloval podobenství nebo různá podobenství o posledním soudu u Matouše 25. kapitole, tak těm lidem, které pozval do království, tak co jim řekl? Oni byli jeho služebníci a jak ty služebníky charakterizoval? Pojďte do mého království, služebníku. Ano. Jaká je tam charakteristika těch služebníků, které pozývá do svého království? Já jsem si vždycky myslel, že tam je jenom jedna charakteristika. Že tam je charakteristika třeba v tom podobenství o 10 hřivnách, že Pán Bůh říká, no dobře, služebníku věrný, nad málem si byl věrný, tak tebe teď ustanovím nad něčím větším. Že? Ale tam není napsáno jenom služebníku věrný. A co je tam taky napsáno? Služebníku dobrý a věrný. A my si někdy myslíme, že jenom Pán Bůh je dobrý, že? A je to tak. Pán Bůh je absolutní dobro. Ale když následujeme to absolutní dobro, tak se to pak musí odrazit v našem životě. Je to pravda? A pak taky budeme a měli bychom být dobří. Takže právě proto taky se mluví o tom, že máme hledat dobro. Dobro od Hospodina. A to dobro od Hospodina se pak odrazí v našem životě, že budeme změněni, že budeme dobří. A pak budeme také i jednat dobře i s druhými lidmi. A všechna ta podobenství Pana Ježíše vlastně mluví o tom, že jak jednáme s druhými lidmi, to je svědectví toho, jaké vlastně máme náboženství, jaký je náš vztah s Bohem. Takže hledejte dobro a ne zlo a budete žít. Tady už není imperativ, ano? Tady už je imperfektum, tady ten výsledek je popsán. Ano, když budete hledat Hospodina, budete hledat dobro, tak zaručeně budete žít. To už je popis, deskripce toho, co se odehraje. A tak Hospodin, Bůh zástupu, bude s vámi. Co víc si přejeme, než aby byl Pán Bůh s námi. Tedy jak Pán Bůh může být s námi? Jedině tehdy, když k němu přijdeme a rozbijeme se před ním a dáme mu to svoje já a dovolíme mu, aby nás změnil. Tedy abychom hledali jeho. A víte, že hledat něco vzácného, to není maličkost. A já si myslím, že prorok tady pod Boží inspirací záměrně používá toto slovíčko hledat, protože lidé si mysleli, že to náboženství, to je prostě něco, co jenom padá do klína. To je taková všechno easy cesta, ano, jednoduchá věc. Budeme si dělat, co chceme a potom přijdeme do shromáždění, tam si pěkně zaspíváme,
tam se naše city rozplynou a tak je všechno dobré. Ale pravé náboženství není citová záležitost. Cit je tam také, protože když se zvěstuje Boží slovo a jsme tím slovem dotčeni v naší mysli, tak se to také dotkne i našeho srdce. Ano, ale to není jenom o citu. Tito lidé ovšem si to mysleli. Když se zaspíváme a zahrajeme, tak to bude všechno dobré. Ne, a Pán Bůh říká, ne, hledejte mne. To všechno je důležité, ale musí mít správné zázemí, protože jinak bude vám běda. Mějte v nenávisti zlo, milujte dobro, uplatňujte v bráně právo. To je vlastně shrnutí toho, co jsme slyšeli včera, že to právo má téct jako řeka. Protože nepravost tekla, že lidé byli nemravní, brali úplatky, kupovali, prodávali lidi, prostě jednali bez jakéhokoliv respektu vůči druhým lidem. My jsme si něco z toho četli včera. Tak Pán Bůh jim říká, ano, mějte nenávisti zlo, milujte dobro, uplatňujte v bráně právo. Brána města byla tehdy jako pro nás radnice. Ano, dneska. Na radnici tam jsou konti lidé, kteří mají prostě se zasazovat o spravedlnost, že? O veřejný pořádek a podobně. V tehdejší době to nebylo na náměstí anebo v nějaké budově, ale to právo se dělalo v bráně, protože brána to bylo místo, kde sídlili soudci. Ano? A všichni starší se shromažďovali a tam se dělali největší porady. A tam se rozhodovalo o budoucnosti města, o budoucnosti lidí. Právě proto se říká, uplatňujte v bráně právo, rozhodujte správně. Nedělejte věci podle jenom svých měřítek nebo podle úplatku. A když to takhle budete dělat, snad se Hospodin, Bůh zástupu, smiluje nad pozůstatkem lidu Josefova. Jak to máte přiloženo ve slovenštině? Ten poslední verš, který jsem teď četl, tu poslední větu, 15. verš. Snad se Hospodin, Bůh zástupu, smiluje nad pozůstatkem lidu Jákobova. A zda, snaď. A nad pozůstatkem, tedy je tady řečeno, mluveno o pozůstatku, tedy to je ostatek, že? Církev ostatku, o tom taky mluvíme. A je tam ten výrok snad. Víte, rabíni, několikrát v Biblii se vám vyskytne slovíčko snad, možná. A zda, dobře, a zda. Rabíni říkali, že někteří rabíni, když čtete slovíčko v Bibli snad, tak byste měli plakat. Víte proč? Že tady se ukazuje na to, jak jsme vzdáleni od Pána Boha, jak potřebujeme se vrátit k Pánu Bohu. No ty seš takový šikovnej. Děkuji. No a rabini právě říkali, ano, s Pánem Bohem se nedá manipulovat. Jemu nemůžeme něco nalhávat, na něco si hrát. A právě proto, i když uděláme to nejlepší, co uděláme, snad. A proto bychom měli se sklonit a plakat. Ano. Si myslím, že to je ten nejlepší způsob, jak můžeme opravdu rozbít své srdce před Hospodinem. Protože jeho si nemůžeme chytnout, ano. Je třeba, abychom se obrátili k Hospodinu a obrátili se celým srdcem. Všechno, co nám Hospodin říká a jeho duch, jeho slovo, tak podle toho máme žít a to pak přináší život. Jedině tehdy, když věnujeme pozornost slovu a necháme se vést jeho duchem, tak to přinese život. Dovolte mi tady vám dát první definici, kterou můžete najít v Biblii. Na začátku Bible se vám říká, že Bůh stvořil nebe a zemi, že a celé to stvoření je o čem? Je o životě, je to pravda? A Pán Bůh stvořil život. A je tam napsáno, že duch Boží se vznášel nad vodami. Tedy
je tady Duch Boží, to je ve verši druhém, a potom se s tím duchem spojilo něco. Desetkrát se tam řekne v té zprávě o stvoření Vayomer Elohim. A Bůh řekl. A řekl Bůh. Tedy je tady slovo Boží. Ano. A jaký je výsledek? Když se duch a slovo spojí, tak jaký je výsledek? Tak je výsledek, že vznikne život. A to nebylo jenom o životě na začátku, jak to funguje, o tom fyzickém životě, ale přesně tak je to i o duchovním životě. Duchovní život. Protože tehdy, jenom když dbáme na Boží slovo, co on nám říká, a otevřeme se Božímu působení jeho ducha, když toto se spojí v našem životě jako spojnice, jako kdyby blesk zasáhl do našeho života, když to dovolíme, tak vznikne nový život. A o to vlastně tady proroku jde, abychom se otevřeli Božímu slovu, otevřeli se Bohu, našli ho, ne proto, že on se skrývá, ale proč? Protože lidé od něho odešli. Pán Bůh je tady vždycky blízko, on dělá vždycky první krok. Jak to bylo taky v ráji? Kdo odešel od koho? Pán Bůh odešel od lidí, nebo lidé odešli od něho? Lidé od něho. A kdo to byl, kdo hledal Pána Boha? Lidé? Jeho, anebo Pán Bůh lidi? To je Pán Bůh, to byl, který přichází za člověkem a říká, člověče, kde jsi, kde jsi? To je vždycky tak. Já si vzpomínám na situaci, když jsme byli v roce 2000, jsme byli v Jeruzalémě, se nám s manželkou, s dětmi a se skupinou, velkou skupinou studentů z Andrusovy univerzity. A v jedné situaci jsme zjistili, že náš 12-letý kluk Daniel prostě není s námi. A teď všechny ty myšlenky a všechny zprávy, které znáte o únosech, že a o tom, teď jste v Jeruzalémě, teď víte, jaké tam je napětí, tak jsem z toho byl úplně zničen. Říkal, ptal jsem se manželky, víš, kde je Daniel? A říkal, no já nevím, kde je. No, že tam ten problém byl, že chrám byl zbořen, víš? Takže možná, že ho hledal, no a nemohl ho najít, no. Takže teď se to zděšení, jak v nás prostě zhrnulo a my jsme teď začali hledat a volat našeho kluka. Procházeli jsme všude možně, kde nás mohlo napadnout. Nejenom, že my dva jsme hledali a ještě ten náš nejmladší syn, ale všichni studenti začali hledat. A že hledali jsme, volali jsme na různé strany a nikde je Daniel. No můžete vědět, jaké to byly hořké pocity vnitru, kdy si člověk uvědomuje, co všechno se asi mohlo odehrát a co to tedy bude znamenat. No a pak jsem si vzpomněl, že jsem vždycky říkal svým klukům, víte, kdybyste se ztratili, náhodou, že bychom se opravdu ztratili, tak vždycky zůstaňte na místě, tam, kde jsme se viděli naposledy spolu. Ano. Tam, kde jsme byli spolu, tak prostě tam zůstaňte a nechoďte nikam. A tak jsem tak nějak přemýšlel, kde jsme byli spolu, kde to bylo zcela jasné. A pak jsem si vzpomněl na jedno místo a říkal jsem si, půjde se tam podívat. A šel jsem tam a Daniel si tam klidně sedí a čeká. A já, jako kdyby se nic nedělo, já jsem udýchaný, že ve strachu, co se vlastně stalo. A on s úsměvem čekal na tatínka, no, že tatínek přijde. Ale tato zkušenost mi pomohla si uvědomit, co to bylo v srdci Hospodinově, když on hledal své ztracené děti. A proto nás vyzývá, no hledejte Hospodina, hledejte ho. On je tady, ale my jsme se mu zatoulali, tedy vraťme se. Tedy to je volání otce, volání matky, volání rodiče, který touží potom, aby byl se svým lidem.
To je úžasná, nádherná zpráva. Náš Bůh je ten, který nechce seslat nějaké pohromy. On má lítost nad tím. On chce, aby všichni přišli k pokání a potom k opravdovému životu.